Nazdar, psychopati. A možná vás překvapí, proč jsme vyzbrojení, řekl bych, do boje. Ale dostali jsme hlášku, že se tady má ukrývat zřejmě osoba, ale hlavně matroš. Jo. Ale já jsem teda vzal i rokáče. Roky, pojď. Možná ho dám takhle na volno. Samozřejmě, kdyby tady byla osoba, tak ji vyštěká. No a má to být cca 50 metrů lesem. Já si nic nevím. Ale já teda jsem taky, říkám, ozbrojený. A lidi, pokud by někoho chtěl napadnout podobnej action, tak lidi v žádném případě. A to jediný. Ale se mě nemotej před hlavní, jinak tě nemůžu krajit, vole. Promiň, majstrosti. Už tak tě neodstřeli, by to šlo. Hele. Něco vidím. Co to bylo? Slyšel jsi to? Rána. A nemáme granáty. Musíme... Ale vypadá to, půjdeme také stranou. Lesem. Pojďme lesem. Majstrosti, budeš mě krajit? No. Jak to vypadá? Hele, to bude asi dáme ten baráček vepředu, před tebou. Co? Zatím žádný pohyb. Já se domáky bouchačku. Budu muset jít blíž. Ale za to vezmi. Krej mě, jo? Vypadá. Žádný boj. Ale je to čistý. Lidi, takže sledujte. Jo. Je to čistý, bohužel. Jinak má tady být ještě někde nějaký matroš. Hele, tady nějaká bedna. Pozor. Co to není bedna kitu, ty vole, Meissnere? To není bedna kitu, ale... aby po tím něco nebylo. Počkej, aby tam nebyla nějaká trhavina. Jo. Je to čistý. Já tady má je, řekl bych, ve vojenském stylu. Takže nikdo v žádném případě stejnou akci neopakujte. Počkej. Ale opatrně, jo? Nejsou tam nějaký drátky? Ale pozor, můžu po straně. Jak to vypadá? Chceš nůž? Počkej, já nůž, Meissnere. Víš jak, tam může být nějaký, ať to přijdeš, tak přezvízneš. Počkej, roky ne. Já je tam hlavu radši. Je to čistý. Paráda. Ty vole, je tady nějaký granát, lidi. Jo. A tady ještě něco. Počkej, tak tohle to by mohlo být ta trávina. Musíš nějak rozdělat, co to je, ty vole. Jaj, podívejte. Fitness shop Vyškov. www.nutrition-shop.cz, to je nějaká šifra, Meissnere? Asi jo. Jo. A dál co? Dál. Další věc, co to je. Já poznám ten granát, aby to nebylo... Oni teda dřív byly ty pancéřové pěstě. Teda máš mě? Dobrý. No, teda zkusím odjistit, nebo odjistit. Já odjistím tohle. Lidi, samozřejmě to byl takzvaný joint. Když jsme teda s Meissnerem vymysleli takovej, už řekl bych, novoroční pozdrav.
dát teda obrovský díky za nejenom tady ten granát, ale veškerý doplňky, to jste viděli, shopu-nutrition.cz. No a myslím si, že je potřeba samozřejmě nejenom do nového roku užívat tyto kapičky. A tyhle kapičky. A tyto lidi, kapičky. Já vám přeju zdraví a hodně moc alkoholu. Protože je lepší, když se uchlastáte smrti, než když vás porazí auto. To si zapamatujte. Tak počkej. Jinak všechno na vaše. A ještě já jsem nepopřál. Jo, ty popřej taky. Lidi, já vám teda přeju do nového roku, řeknu takovou klasiku. Zdraví, štěstí. Cvičte, dejte se třeba nějak lidi do kondice, ne úplně jako je Majsnerost. Nechoďte do žádného fitka. Počkej, Majsnere. Na trojici to je lepší. Ty mě to mají kazíš. Jo, počkej, na trojici je to lepší. Hele, a říkám, zkuste třeba trošku ten životní styl změnit. Omezte kapičky, omezte... Ne, počkej, já si to musím přemátnout, lidi. Jo, protože mě normálně už tady bolí z toho ruka. Ono to taky jako je docela těžký tohle. Co jsem to říkal, omezte alkohol. No. Jinak teda ještě k těm videosákům. Teď vydám cca... Tady to bude dneska aktuální, což je dneska sobota. Jo. Sobota. Další dva. A ty mám přetočení a tímto lidi bude uzavřený veškerý rok 2017 a ano. Prvního, neříkejme se dosti, co, vás čeká už taková brutalita a to právě bude navazovat na kapičky, bude to navazovat i právě na tady ten granát. Ještě jednou teda opakuju, když si jde oběd na tom shopu a dá kód psychopat, tak dostane, Majsnere, ty to mají fakt nechtělý. Právě proto. Obrovitánskou megaloidní psychopatickou slevu. Takže hele, počkej, my jsme necvakli. Jo, musíte si... Jinak to můžu vyhodit. Ty to cvakneš už celý? Jo. Já si myslím, že Majsnero se odsaď normálně ponesou na ramenu. Jej. Tak počkej, hele, na zdraví, Majsnere. Tobě taky. A prosím tě, ještě mám pro tebe takový malinký, nevím, jestli bych řekl přání, ale spíš takový info. Jo, info. Majsnere, chceš zůstat natrvalo u psychopata vězněn v kotci? Tak jo, a ty poslouchejte lidi. Já vám to řeknu takhle. To jsme se nedomluvili. To není nějakou žádný domluvení, já vám to řeknu takhle. Tohle, teď kde jsem, lepší věc jsem si nemohl nikdy psát. Jo, věřte tomu. Mám tam všechno. Já se pomalu nemusím o nic starat. Je teda pravda, že občas uklidím nějaký ten hrníček, nebo tady no to řek, jo. To ale sám od sebe, sám od sebe. Ustelu si to taky, ale jinak vám řeknu, 100% pohoda. 100% pohoda. Sedím, dívám se akorát na dědečka a chlast. To můžeme říct, že toho dědečka tam jdeš docela jako my... brutálně. Aktuálně, brutálně. Jo, protože my máme teda s Majsnerosem vymyšleno mega CS, nebudeme ještě prozrazovat, no, co. Nebudem. Jinak ten videosák, jak jsme udělali, no si pojď, lajky a dislajky, tak tam převažovaly... Majsnere! To mělo být dneska jako natáčení, jenom si jako ťuknout a ne tady cvaknout ten mají půl litru rumu. Víš, jak to dopadá? No ne, já jsem ti chtěl ukázat, jak se bije rum. No, takže jsme včera jsem chtěl... Počkej, no. Roky tady něco k tomu chce říct. Jo. No. Chtěl jsem vám něco říct. Včera jsem celý den scháněl soupeře, který si se mnou dá půl litru rumu. Tak právě, to viděli a lidi. A vám něco řeknu, jak to dopadlo. Nebyl jsem schopný nikoho k sobě sehnat. Tak, to jste viděli, já jsem teda na konci řekl, jestli chcete, ať pokračujeme, dejte lajky, a kdo nechce, tak dejte dislajky, a těch lajků tam bylo, hele, asi 1500 a dislajků asi 300. No. Takže těch váš 300, který to lidi nechtějí sledovat, tak já to stále nechápu. Nesledujte to. Proč to ty retardo sleduješ, tyhle ty dva retardy, jo. Když tě to nebaví? Umíš si to nějak majstere vysvětlit, logicky? Umím, protože já se taky napiju. Normálně je víc retardovaný, než mi dva dohromady. To myslíš, že ještě jde? No já nevím, jestli to jde, vole, ale když něco nechci vidět, tak je logicky, že se na to dívat nebudu, ne? Nebo jakou to má logiku teda to? Nemá to žádnou logiku! Ale lidi, úplně na závěr, my jsme samozřejmě se nejdřív přišli, trošku jsme si to připravili. A lidi, Majsneros tady v tom bordelu klasicky začal fárat, jelikož neměl... Zapalovač. A co se stalo? Řekni to. Vypadal jsem si zapalovač, ale teď mě škrtnul jenom jednou, pak nešel. Tak jsem ho zase dal zpátky do skladu a vypadal jsem si zápalky, funkční zápalky. Takže lidi, vidíte, Majsner... když se fára, jo, tak si dá zase na všechno. Tak bychom ještě třeba mohli popřát, pokud někdo z vás bude fárat, tak ať mají bohaté úlovky. Jo, jo, bohaté, jo. Protože tam se dá vyfárat, řekl bych,
cokoliv. Všechno. A dokonce Meissner mě říkal, že dokonce ještě ze Šone si vyfáral kolik jednou peněz, pak jste se kvůli tomu nějak servali. No tak, no, tak my jsme byli jako ze Šonkou, jsme se moc nervali. Ale pak jsi našel v té kapse, že byla nějaká bunda. Jo. Kolik tam bylo? Ne, to našla Šonková. Jo, takhle, Šones. Tak poslouchejte, závěrečná příhoda, silvestrovská už, no. A to byla riflová bunda, ona nebyla teda v kontíku, ale ona byla položená na kontík. Ona ji také vzala do ruky, protože ona je jinak prostorově řešená, nechci říkat, že je silná, ale prostě je takový nabušenější, než já, že já nemám žádný ty tady. Airbagy. No, a tak ona věděla, že by to asi nezapla, tak mě jí dala. Nevím, že co napadlo Meissnera, že jo, pitomce. Prohlíd kapsy a našel tam papírový peníze. Nic nechá, nic ponechá náhodě. No, pověď. Ale Naďa se zarazila a povídá, nejsi úplně odbojí? Prachy ke mně. Já povím, jak, ty jsi mě to ke mně peníze. No, tak jsem mi zase musel odezdat, jo, tak. Jenom, že se tak to šlo jako do kupy. Do éteru, do... Spolu jsme to statečně propili. Tak, ale já si ještě lidi na vás docvaknu, jo? Takže lidi, ten Meissner, já ho normálně dneska ponesu. Lidi, a je sobota a psychopat i zítra jde do práce. Meissner, jediná dneska jeho práce bude... filmy. No, vidíte, ale Meissner uklízí, to zase můžeme říct. Hele, takže úplně na závěr, chceš ještě někoho třeba pozdravit speciálně? Bednu, Kitu. Jít už bohužel Meissnera už teď delší dobu neuvidíš. Maximálně, když budeš mít nějakou svoji roličku, jo. No... Šones? Naděnku chci pozdravit do dalšího nového roku, ať se jí daří a povede se jí všechno, co chce si udělat. Další věc je takováhle, že ještě musím poděkovat jedné své kamarádce, a to je NG, která opravdu se o mě stará úplně neuvěřitelným způsobem. A za to, když bude potřeba, tak ji budu nosit třeba i na rukách. No a chceš ještě pozdravit tebe. Jednu úplně... člověka, který ti vždycky věřil a bude ti pomáhat. A teď lidi, jestli přijde na to, kdo? Já nevím, kdo by to mohl být, ale napadá mi jeden takový člověk. Nevím, jestli ho teda znáte, jo? Ale stojí tady vedle mě. Psychopat Bejr. No a ještě trošičku víc někdo z tvý rodiny? Z rodiny mi nikdo musel pomáhat, ale chci pozdravit třeba Jarušku. Tak, to je přece ono, když si voláme. Jo, jediný člověk, který vždycky řekne, Meissner, to je Seeger. Ale mám ho ráda. Kdy teda on telefonoval a říkal, já na starý kolena jsem přičuchnul k cestování a normálně mě to Jaruško baví. Baví mě to, no, ale teď zkusíme něco jiného. Ale nebude prozrazovat a bude to úplně lidi v totál mega nařáchlým stylu a já to asi odstartuju. Jo. Raz, dva, tři. Jedej. A 2018, ať se máte, jak chcete. Jo, hlavně dobře.